Dámy a pánové, milí fanoušci podcastu Nespoutaná politika, vítejte u dalšího, tentokrát již 92. dílu. Už jenom 8 dílů a budeme ve 100, pánové. Vítám Michala a Honzu. Čau, kluci. Nazdar. Ahoj, dobrý den. Bychom něco měli vymyslet na kilo. Když se to blíží, to je takové, jako, že jsme nikdy neočekávali ani v nejvlhších snech, že bychom to tam dotáhli, ale už to tam bude. No to je pravda. Když jsme začínali, tak jsme měli téměř potřebu oslavovat ten díl první. Já myslím, že jsme to oslavili, ne? I když ten jsme zrovna nevydali, podle mě, to je úplně první. Nevydali. Tak vydáme ten první na 100. No, to jsme mohli. Přijdeme o všechny posluchače, ale. To je taková ztráta. Ne, pardon, všechny si vás vážíme, to bylo spíš poznatek na to, že vás není mnoho. Šiřte to dál, jestli se vám líbí. Nižší tisíce lidí ti nestačí? Ne, málo. Tady do trika teďka jsem potkal jednu, co influencerku a má 120 000 sledujících. A to dělá instagramové povídání o pečení a zdravém stravování a tak dále. Dobrý, to je nezajímavý. Mnohem zajímavější je, jestli se jí zeptal, jestli nás zalajkuje. Nebo zasleduje teda. Přesně, mohli bychom udělat nějaký jako crossover, co? No, přesně. Pečeme s nespoutanou politikou. A náš relationship ještě není. OK, pánové, pojďme na téma, které není tak vtipné. Téma je Ukrajina, vzhledem k tomu, že nedávno 24. února jsme vlastně si připomínali již 4. výročí otevřené ruské invazi na Ukrajinu, s tím, že vždycky prostě přitom říct potřeba, že jako válka de facto začala již o několik let předtím v roce 2014 anexí Krymu a vlastně boji na východě Ukrajiny. Než se vrhneme na téma aktuality, začnu první aktualitou a je to aktualita, kterou vlastně budeme navazovat vlastně na díl minulý, protože se týká ministra zahraničních věcí Macinky. Macinka vlastně na OSN ke 4. výročí invaze řekl, že žádná armáda nezlomí vůli národa, který chce být svobodný, a vyzval Putina vlastně k ukončení války a jako kroku odpovědnosti a ne slabosti. Válku rámoval jako boj o princip suverenity, že o budoucnosti národů nemá rozhodovat síla zbraní a připomněl vlastně českou zkušenost vlastně s ustupováním tady té agresi. Zároveň zdůraznil roli USA jako klíčové síly schopné tlačit Rusko k jednání a podpořil snahy o příměří a diplomacii. Tento proslov ocenila celá řada osobností, včetně, řekněme, opozičního tábora, nebo třeba i poradce prezidenta republiky Petra Koláře, který třeba s ním je dlouhou dobu ve sporu i skrz to jmenování Filipa Turka, nebo nejmenování vlastně. Viděli jste to, četli jste to? Za mě prostě to bylo jako dobrý státnický projev, mně se to líbilo. No, musel se vyzkoušet taky dostat poplácáno někdy po zádech, a aby nedostával jenom hejt, tak si chtěl vyzkoušet tu druhou stranu. Ale až se vrátí zase k nám, tak to bude menší sláva, ale jako good for him samozřejmě. Já jsem byl pozitivně překvapený celkem, jsem to ostatně Michalovi rovnou posílal. Jako po tom hlasování. Jo, čili příjemně překvapený, ale vypíchl bych spíš jinou věc na tom hlasování, když se o tom bavíme. A to je to, jak hlasovali Spojené státy, že jo? Který vlastně tu rezoluci nepodpořili, jo, který se vlastně k ní vlastně odmítli hlasovat. Tak oni už to mají vlastně jako poslední 3 roky, tak, no 2 roky, jako. Nebo vlastně od té doby, co tam je Donald Trump, tak to je důležité říct, že je vždycky jako na podporu Ukrajiny a podobně, tak vždycky si jedou nějakou jako svoji, no, že tu kontinuitu drží zkrátka, jo. To je rok, jako vím, že to cítíš jako víc, já taky. Máme prostě 10 let. Jako. Takhle, jak jste řekl, tak je to až neuvěřitelný, že to je jenom rok. Jako rok a měsíc, no, vlastně, nebo 2 měsíce. No. Téměř. To bychom by the way mohli jako plynule navázat na další aktualitu, protože Donald Trump měl teďka State of the Union, kde prolomil rekord všech předchozích prezidentů v délce proslovu, protože hovořil 1 hodinu a 47 minut. Byl to neskutečně bizar, já jsem teda poslech jenom nějaké výňatky z toho, protože na celé asi nemám
dostatečný jako důvod si to poslechnout do motivaci, ale bylo to zase absolutně šílené, protože on tam jako zase říká, inflace jde do kopru, jde úplně jako na minimum, klesají ceny všech výrobků, všech potravin, nemovitostí, máme se jako nikdy v historii a jako je ta jedna lež za druhou a je krásné jako na tom vidět, že ten člověk vlastně vůbec se nezajímá o politiku, o výkon řemesla politického, ale jde mu jenom o to něco žvástat a hraje to na to, že ti lidé prostě nesledují realitu, ale jako jenom si ho poslechnou a budou stejně nadšení jako on. A už vidíme to i u nás, jako že to funguje, jo? Že je úplně jedno, co v realitě děláš, hlavně, že říkáš to, co lidi chtějí slyšet. Jo? To je celé kouzlo jako tady těch populistů. To, co on říká a to, co ona i říkal v tom proslavu, je to, že vyhrávají. Že vyhrávají tak moc, že mu lidi říkají, že vyhrávají už příliš, že už nemůžou, jako z toho, jak moc vyhrávají. A on jim slibuje, že budou naopak vyhrávat ještě mnohem více, jo. Nicméně to jeho voličstvo to přestává slyšet. Bavíme se o inflaci, bavíme se o teďka za leden 100 000 pracovních míst, zaměstnavatelé ve státech zrušili, ta ekonomika jako není v dobrém stavu a ten, kdo to poctivě nejvíce, jsou jeho voliči. Jo, takže pomalu mu to přestávají žrát. I vlastně ti lidi, co se k tomu vyjadřujou, tak ti analytici tak říkali, že část toho Trumpova štábu jako mu říkala dopředu v té přípravě, ať neříká, že se ti lidi bají prostě tak moc dobře, ať nelže prostě takhle o Katě, protože ti lidi reálně jsou v takových jako problémech, že mu to už nesežerou. Ostatně letos jsou volby do kongresu a tam uvidíme, pravděpodobně se tam projeví i tohle. V kontextu s Donaldem Trumpem jenom chci říct ještě jednu věc, kterou asi každý prostě postřehl, tak jako u spousty jeho exekutivních příkazů i u příkazů týkajících se cel, tak nejvyšší soud USA vlastně prohlásil, že jsou nezákonná a fakticky je zrušil. Obratem na to Donald Trump vytáhl nějaký zákon ze 70. let, kdy může až do délky 150 dní uvalit, myslím, nejvýše do 15% cla na některé země s tím, že prohlásil, že budou hledat další zákona nebo jako legální možnosti, jak ty cla prostě prodloužit. Jasně. A hned ty 15% cla uvalil, že jo, zároveň. V pátek dal 10%, v sobotu dal 15%. Ano. No. Takže prostě show, jako ve všem, je to show. Velká show. A velká show je i na jih od hranic se Spojenými státy v Mexiku, kde to je teda velká show nepochybně pořád, ale teďka ještě o něco větší, kdy se mexickým vojenským složkám podařilo zabít El Mencha, asi toho, jako, nebo minimálně jednoho z těch nejvýznamnějších mexických draglordů, a vyvolalo to v ulicích Mexika a na letištích a v dalších veřejných prostorech v podstatě občanskou válku, kdy armáda bojuje s obdobně dobře, ne-li lépe vybavenými složkami těch narkobaronů. Jako neskutečná záležitost. Pro ty z nás, kdo sledují fotbal a koupili si lístek v Guadalajara. Máš lístek? Ne, ale já jsem si koupil lístek do hospody. Dneska to nevyslovím, ale ta Guadalajara, nebo Guadalajara. Děkuju. Tam se hraje, že jo, část toho turnaje a tam to hoří docela slušně. A hraje se za kolik? Za 2-3 měsíce? Nice. Takže to je jedna aktualita. A pak mám ještě jednu takovou hezkou českou, už jsme se bavili o Macinkovi, že jo. Tak byl jmenován nový ministr životního prostředí, že jo, pan Červený, a nastěhoval se do budovy ministerstva, že jo, kam patří, jako ministr životního prostředí, akorát ne do kanceláře pro ministra životního prostředí, ale do nějakého kutlochu, kde seděl vedoucí sekretariátu. Protože v té ministerské kanceláři samozřejmě sedí zmocněnec Turek. Který se tam usadil hned po svém příchodu v pozici zmocněnce jako na úřad. Taky dobrá show. Tak mu to přejme tomu Turkovi konečně. No zároveň, že mu to nejde přát, zároveň byl v tom, že jo, v interview v ČT24
A jako zase, to je jak mu to řekl Pavel? Posrava. Jo. Je to posrava. Jako tím bych to asi uzavřel s ním. A bude vždycky posrava. Je to A vůbec bych ho za to neomlouval. To je posravství. No, máš pravdu. My jsme o něm trošku vlastně o téhle situaci mluvili minule, ale jako velmi krátce vlastně, taky to byla jedna z aktualit. OK, pojďme na samé téma. 4 roky války na Ukrajině. Krátký úvod. Podstata války na Ukrajině je vlastně až bolestně průhledná. Agresor je ten, kdo překročil hranice, popřel suverenitu druhého státu, brutálně ničí civilní obyvatelstvo a z války vlastně udělal jakousi metodu mezinárodní politiky. Většina západních státníků i lidí chápe, že nejde jen o Ukrajinu, ale v širším smyslu o precedens, který má důsledky pro nás všechny, i když se nás válka bezprostředně nedotýká. Panuje široká shoda na tom, že válku je potřeba ukončit co nejdřív a že vlastně i Ukrajina má dostat podporu, aby vlastně přežila a obstála. A vlastně tady dochází k nějakému zlomu mezi tím, co říkáme nahlas, myšleno my jako společnost, jako politici, jako společnosti, a tím, co skutečně děláme. A vytváříme prostor, do kterého se vejde únava, strach, lhostejnost, nebo třeba i vlastně naše pohodlnost. A ta si myslím, že tam je jako asi nejzásadnější. A vlastně v tomto prostoru válka pokračuje, v tomto prostoru vlastně pokračuje už 5. rokem, který jsme začali vlastně teď. Základní milníky od roku 2022, kdy prostě Rusko mělo před sebou 7denní operaci, tak 3denní, sorry, no, tak se to, z toho se stává každopádně prostě jako dnů jako mnohonásobně jako více. Rok 2023 prostě jakási vyčerpávací fáze, fronta zamrzá, v uvozovkách zamrzá, roste význam dělostřelectva, 2024-2025 probíhá jakási fáze toho dlouhého opotřebení, obě strany se adaptují a vlastně jako mobilizace, průmysl, taktiku, větší důraz na drony například, nebo útoky třeba na infrastrukturu. A vlastně vidíme teďka i poslední zimu, to znamená tu právě probíhající zimu, že ze strany Ruska vlastně pokračují a zintenzivňují se útoky na prostě civilní obyvatelstvo, na údery na infrastrukturu a vlastně je čím dál tím větší tlak z obou dvou stran na finance a munici. Tolik je úplně prostě základní úvod. Pánové, pojďme na téma. V jakém stavu je konflikt na Ukrajině podle vás? Honzo, začni prosím ty. V jakém stavu je konflikt na Ukrajině? Tak řekněme, jako těch různých dimenzí, v jakých bychom se jako mohli bavit, tak je spousta. Já se soustředím třeba na to bojiště, řekněme. Michalovi dám prostor v těch dalších dimenzích, jo, samozřejmě mezinárodní politiky, situace, ekonomika a tak dále. Ekonomiku možná zmíním. Tak je to ve fázi, kdy se do velké míry podařilo nějaký významný postup Ruska téměř úplně zastavit. To, co tam, kde oni postupují, jakože pořád postupují, ale za cenu obrovských ztrát, tak jsou to jako v podstatě nevýznamné zisky, kdy oni se při tomu zajímavému teprve přibližujou. Teďka v tuhletu chvíli nic moc neohrožují, že jo, skončila teda bitva o Pokrovsk víceméně, což bylo důležitá, obdobně jako byl Bachmut důležitý, tak Pokrovsk rovněž jako železniční úzel velice důležitý místo, čili odtamtud Ukrajinci ustoupili, ale ustoupili k síti předem připravených opevnění a to už je nový typ opevnění, kdy významná část toho opevnění je podzemí a je to skutečně postavený tak, nebo je to postavený z lekcí toho aktuálního bojiště, kdy drony v podstatě jako zčernávají oblohu, jo, tím chci říct, že jich je tam obrovské množství, jo, kdy je to dronová válka z obou stran, tak ty nechceš, aby ten tvůj
aby ty chceš omezit co možná nejvíc ten čas, ten tvůj voják, ta pěchota stráví na povrchu, protože ve finále na konci dne ten pěšák je to nejcennější, co na tom bojišti máš. To je ten, který obsazuje ty pozice. Z pohledu Ukrajiny určitě ano, z pohledu Ruska jim je úplně jedno, jako kolik vojáků tam běhá. Jasný, tak já se teďka bavím z pohledu té bránící se Ukrajiny, úplně která to není, ale nejsou tak senzitivní, řekněme. která staví tyhle nový typy těch fortifikací. A zkrátka to je ten důvod, proč Putin, že jo, požaduje, ať se toho Donbasu, toho zbytku, že ho vzdají. Protože on ví, že i kdyby jako se stalo téměř cokoliv a nějakým způsobem ta ukrajinská obrana jako postupně selhávala, tak mu to zabere při současném tempu 2 roky minimálně, než dojde na hranici Donbasu. Jo, takže zajímavý vývoj, myslím si, pro ty, který Ukrajinu podporujeme v tomhletom. Zároveň se teďka nově mluví a už jsou i nějaké zprávy o ofenzivě na jihu Ukrajiny, kde osvobodili přes 300 km čtverečních Ukrajinci. Ta ofenziva ještě pokračuje, takže uvidíme, jaký budou další výsledky, ale to je jako území, za který Rusové zaplatili tisíci a 10 000 mrtvým. Jo. To je právě ten konverzní poměr, o kterém tady mluvil Michal, že dneska to je něco kolem 1:30 téměř, jo, v těch ztrátách. A je to dáno právě vynikající prací těch ukrajinských dronových operátorů a zároveň tohle je taky moment, že za ty 4 roky války tady v tomhletom směru vyrostla obrovská velmoc. Ukrajina, myslím, to drone warfare. A milion ročně, jestli se nepletu, jsou schopni vyrobit, ne? 1 milion dronů ročně. Mají větší kapacity a zároveň testují i nové věci, jako prostě roboty, jo? Regulérně zkouší, jako nahradit tu pěchotu těmi roboty. Pozemní drony. Vlastně. Tak, přesně tak, pozemními drony. Jo, takže to je jako taky docela zajímavý moment, no. Každopádně, poslední věc. Nemyslím si, že na druhou stranu by se Rusko mělo zhroutit. Teďka nějak v poslední době, myslím si, a nejsem sám, že minimálně ještě 2 roky ta válka potrvá. OK, tak to jsem asi chtěl, no, nějaký jako makrooptiku a jako z tvé strany. Stejně tak se zeptal Michale tebe, prostě v jakém stavu vlastně je ten konflikt na Ukrajině, a jako vezmi si to, z které strany chceš. Jo. Je ve fázi, když se na to podíváš, jako kolik třeba jako dobilo ruskou zemi, tak je to nějakých 18% a v podstatě, když se podíváš na východ té Ukrajiny a dáš si tam třeba tu Adívku, která dobývaly 2 roky, teďka Pokrovsk, který je asi 60 km vzdálený od té Adívky, tak je to furt absolutní východ Ukrajiny, jo? Že vlastně oni se fakt neposouvají na západ, víceméně vůbec. Oni vlastně během prvního půl roku v roce 2022 udělali obří progres a ve chvíli, od té doby, kdy už se jako sformovala ta ukrajinská obranná linie a byli schopni zase vytlačit jako zpátky, protože oni se vlastně na začátku jako dobili víc a pak je Ukrajinci vytlačili ven a teďka to prostě je vlastně nějaké 2-3 roky jako ve stejné fázi, kdy se přetahují opravdu o pár kilometrů neustále. Postupují, to je pravda, ale velice hlemíždím tempem, díky bohu. To je vlastně ten stav, jo, kdy Ukrajině se z národa, který na začátku mu nevěřil vůbec nikdo, všichni věřili, že během toho týdne bude konec a Putin dosáhne svého, že odstraní Zelenského, dosadí si tam loutkovou vládu a bude to zase jako satelitní stát pro ně, tak to se nestalo, vidíme, že se to ani nestane, jo, že prostě jestli je někdo odhodlaný se bránit jako ještě x let, tak jsou to Ukrajinci. Jestli mají stejné odhodlání Rusové, to uvidíme. Já bych chtěl říct, že jsem jim věřil tady. Připomenu jenom, možná určitě si na to vzpomenete, video, kdy všichni měli emigrovat, nebo prostě a mělo podle toho ruského scénáře všechno skončit za 3 dny, tak video, které vypustili ven právě prezident Volodymyr Zelenský a to vedení, kdy stojí uprostřed toho Kyjeva, kolem něj prostě jsou ti úzcí spolupracovníci, že ten ministr obrany Šimal, říkám to tak. Já nevím přesně, ty lidi si nepamatuju. Nejvyšší vedení té země. A Volodymyr Zelenský říká, všichni jsme tady a budeme bojovat. Jo, to je prostě, to teď jenom se na to vzpomenu, úplně mě z toho mrazí, jakože fakt jako velká odvaha.
OK. A to měl ještě zajištěný jako taxík od Ameriky. Všichni mu to doporučovali, že má... On řekl, že neodjede, že bude bránit zemi, ano, takže to víc. A to byl prezident, u kterého se říkalo, a on to možná i tak jako prezentoval při té prezidentské volbě, že chce být jakýmsi prezidentem středu. Jako ukrajinského středu. Míru, pozor, on jako přicházel jako člověk, který slíbil, že jako trvající konflikt s Ruskem už od roku 2014 vlastně ukončí, že dosáhne toho, že prostě něco spolu spachtí a ukončí ten konflikt. Jo? To s tímhle ho jako Ukrajina volila a dopadlo to přesně naopak. No. Ale nedopadlo, oni ten konflikt ukončí. Jenom to ještě chviličku bude trvat, oni se takže aj vyjadřujou, že oni třeba jako v rámci těch jednání teďka budou ochotní přistoupit na nějaký zmrazený hranice, ale vždycky říkají, to jsou jenom zmrazené hranice a jediným cílem je obnova Ukrajiny v těch původních hranicích. Jo, já souhlasím. No, každopádně prostě ten konflikt na Ukrajině nestojí jenom peníze a vojenské oběti, řekněme, stojí bohužel i civilní oběti. To je vždycky potřeba říct a je potřeba říct, že za těmi civilními oběťmi stojí především prostě ta ruská agrese a to cílené ničení vlastně civilistů, ověřená čísla, přes 15 000 zabitých civilistů, ověřená čísla, a přes 41 zraněných od února 22. To jsou ověření jako civilisté. Ta čísla se prostě samozřejmě liší, Honzo, klidně prostě... Pardon, jenom ať víš, z čeho čerpám, je to buď Reuters, teďka 4. výročí, to vyloženě je fakt jako údaj na to článek, anebo dokonce UN Human Rights Monitoring Mission in Ukraine, uvádí úplně stejná čísla. Jo, whatever. Ale to jsou ověřené čísla. Přesně, jako whatever, protože jenom samotný Mariupol by v takovém případě udělal třeba třetinu, jo, nebo by se to blížilo polovině. Ale jako OK, ale tam se nepočítají. Já třeba obdobně vnímám to nucené přesídlení do Ruska, obdobně vnímám únosy těch dětí. Jo, to jsou za mě taky civilní ztráty, jednoznačně, protože ve finále, že když to úplně jako převedu do nějakého věcného principu, tak ten stát o ty lidi přišel úplně stejně, jako kdyby zemřeli, že jo. Ono je to teda pro ten stát levnější, protože nemusí platit pohřeb a tak dále, ale přišel na konci dne o ty poplatníky nebo ty budoucí poplatníky, že jo. No, takže je to úplně stejná ztráta, jo, takže... Jako když se na to díváš takhle, tak jo. No a plus, že jo, cena zničených životů, protože ta ruská válka, ona vyhlazuje ten povrch, že jo, ten pokrov, jak vypadá, že jo, velký město, Placka dneska, to je ten ruský postup, oni zlikvidujou, totálně srovnají se zemí, to prostředí a tam postoupí, ale to prostředí už potom nemá žádnou cenu, že jo. Funguje už od Napoleona tahle strategie, ale respektive tam to dělají naopak. Tam ničili zemi, které se chtěli vzdát a tady kterou chtějí dobít. No, oni ho chtěli vyhladovět, že jo, samozřejmě, protože spálej tu zemi, to je prastará vojenská taktika, ale... Jenom jako 2 čísla, když se bavíme tady o těch jako materiálních ztrátách, tak ono je to vyčísleno, jako to všechno, co bylo jako srovnáno se zemí, tak má zatím necelých 200 miliard euro. 65 miliard euro. No. A odhaduje se, jako, že to, co bude potřeba po válce jako zainvestovat, tak je opravdu, jestli tam máš jako 500 miliard euro zhruba jako zase necelých 10 let. Na 10 let, přesně tak, jo, takže ta práce tam samozřejmě jako neskončí tím jako domluveným. A pardon, to jenom chci říct to, že vlastně tohle jsou čísla, které zohledňují jako hlavně tu jako infrastrukturu a ty civilní materiální škody. Nejsou v tom čísla, které zohledňují válečné výdaje, takový ten, ono se tomu říká war bill, jako, jo, takové to, kolik stojí ta válka, jo, tak to jsou potom zase ještě trošičku jiné cifry. Jo, když bych chtěl být trošičku cynický, tak tohle je na té válce taky super důležitý, že jo. A to je to, že to je obnova té země jako takový, obrovský biznis samozřejmě a naše vláda v podstatě říká, že ho nechceme. Dělá všechno pro to, abychom se jako té obnovy neúčastnili a je to velká škoda. Já myslím, že celé, co naše jako zahraniční politika aktuálně dělá, je jenom říká věci, co nechceme, kde nechceme pomáhat. No jo, ale tady bude naše peněženka mnohem jako to, že menší. Takových prašulí jsme mohli mít z toho.
Jo, Něco málo bychom ještě vydali na podpoře, ale potom bychom byli u toho stolu, až se bude pomáhat tu zničenou zemi dát dohromady. A to bude neskutečný biznis po všech stránkách. Bude jako obrovský, jo, jenom 498 miliard eur, jo, se očekává, že prostě se tam bude muset proinvestovat. Pro srovnání HDP České republiky jako za rok 2024 je 292 miliard eur, jo, takže prostě zhruba o nějakých 200 miliard eur méně. A to je HDP kompletně celé České republiky. A to je asi 1/5 odhadovaného majetku Ilona Muska. Dobře říkáš odhadovaného, že jo, protože on to má napůjčovaný všecko. Každopádně pojďme ještě do těch čísel, jako, a jenom krátce, protože prostě nemusí to každého zajímat, ale vlastně kolik jako Ukrajina vlastně dává peněz do té obrany, opravdu do té jako vojenské, ten war bill, ty jako vojenské výdaje, jo. Rok 22, 45 miliard eur, 32,5 HDP, jo. 23, 63 miliard eur, 24, 68 miliard eur, 25, 63 miliard eur a to už se dostáváme na 43 HDP procent. Rok 2026 zatím je schválený rozpočet 55 miliard eur, což vychází zhruba něco málo pod 30% HDP. Zase jenom pro srovnání, ať víme, HDP Ukrajiny za rok 2024 je zhruba 161 miliard eur, což je o nějakých 130 miliard eur méně než Česká republika. Mhm. Jako tady je přesně velice důležitá ta půjčka Ukrajině, že jo, ta 90 miliardová půjčka, kterou jí dává Evropská unie. S výjimkou. No jasně, to ti nechám prostor, kdo se k tomu nepřihlásil. Ale to je přesně ono, jo. Ukrajina bojují statečně samozřejmě, ale bez té podpory, a zaznívalo to i při tom vysvětlování, proč tu podporu potřebujou, tak měli obrovský problém, jak v té válce pokračovat dál z toho ekonomického hlediska. Jo, říkali, že by velice brzy, už někdy v dubnu, jako třeba neměli na výplaty, například pro ty vojáky na té frontě, a to je extrémně demotivující, že jo. Takže jako nesmírně důležitá akce, že ta Ukrajina jako taková tak je v takovém stavu, že ona si na to nevydělá, že jo, aby dokázala v té válce pokračovat. Ne vůbec, prostě absolutně ne, jo, to je prostě na to, že to je země, která je asi tak, já nevím, 20krát větší než Česká republika, nebo kolikrát, tak má prostě mnohem menší HDP a i před tou válkou prostě měla mnohem menší HDP. No jasně, a teďka vyšlo v průzkumu, asi bože nepamatuji jméno, Česká republika je 9. nejvyspělejší ekonomika Evropské unie, jako srovnáváš jabka s hruškama, abych je srovnával spíš se Slovákama dneska, ne? Nebo s Bulharama. To je tak nastěhlo. No. A vlastně Maďaři, ty tam také jako hodně pracují na tom, aby byli ty nejchudší. No, každopádně, ty jsi nakousnul prostě čísla, nebo bavili jsme se tady o číslech. Zatím Rada EU uvádí, že mezi roky 22 až 26 poskytla celkem pouze 43 miliard euro. Jestli tam jsou přísliby, těch příslibů je tam strašně moc, už jsme prostě o tom slyšeli tuny, ale zatím poskytlo jenom 43 miliard a včetně grantů, včetně půjček zatím teda. Jo, ale k tomu je potřeba dodat, nevím, jestli tam ještě máš, že Evropská unie není jako jediný a myslím, že ani ten největší přispěvatel. Ne, to jsou ty jednotlivý státy, že? Jo. Který dneska v té pomoci v podstatě nahrazují to, co dávali Spojené státy. Je to tak. A když už tady jsme i u Spojených států, tak celkově teda organizace zřízená kongresem za účelem jako dohledu nad tou americkou pomocí Ukrajině, jmenuje se to Special Inspector General for Operation Atlantic Resolve, tvrdí k 31.12.25, že kongres uvolnil 188 miliard dolarů. Ale
nejsou to jenom výdaje, které prostě jdou přímo jako na Ukrajinu, ale jsou to výdaje, třeba část těch amerických peněz, není úplně málo, nevím v jakém poměru, ale není to úplně zanedbatelné, jsou peníze na doplnění vlastních skladů, výroba, logistika v Evropě a podobně. Taková ta přímá podpora Ukrajině není zase úplně tak jako velká, nebo velká, je to prostě přes 120 miliard dolarů. No. Což je ale jako pořád jako mnohem víc než celá EU. Jako, no jasně, ale jako tam je jako ten poměr třeba toho, co se vyrobilo ve Spojených státech, to, co se jakoby dodalo a prodalo na Ukrajinu, tak je zásadní, jo. To bylo jako velice právě zajímavý příjem pro ten americký defense sektor. Jo, to určitě. A o to taky přišli, že jo, díky Trumpovi, jako další vynikající rozhodnutí, nebo další důsledek těch Trumpových vynikajících rozhodnutí. Je to tak. Já tady mám ještě úplně poslední čísla a pak můžeme jít od čísel pryč. A to je zase pro změnu jako druhá strana, to je Rusko. A kolik vlastně stálo Rusko nebo stojí Rusko vlastně válka na Ukrajině. Když porovnáme vlastně HDP Ukrajiny a Ruska, tak Ukrajina má zhruba 10krát menší HDP než Rusko. Rusko má nějakých 1843 miliard eur HDP na rok 2024. Zase dám do kontextu, Česká republika má 292 miliard eur HDP. Přímé vojenské náklady na válku na Ukrajině, rok 22 86 miliard euro, 23 104 miliard, 24 141, 25 105, v roce 2026 to bude asi 94 miliard, uvidíme, jak to dopadne. Každopádně pokud Ukrajina prostě dává zhruba třetinu, někdy i víc svého HDP na válku na jejím území, tak pro Rusko je to většinou prostě 5 až 7% HDP, ale jenom čistě mluveno o tom čistě, co dává na Ukrajinu. Ne, co investuje jako bokem. Nemluvím jako o defense sektoru, ale jenom jako to, co jde na Ukrajinu. Ale samozřejmě a ještě důležitá věc, že my si o těch číslech jako musíme hrozně domýšlet, protože je přesně nevíme. Jo, to je také ještě důležité. Honzo, povídej, nesouhlasí s mými čísly. Michal dlouho nemluvil, věřím, že to vypíchne taky. Jsme se o tom bavili, že ta válečná ekonomika jinde. Jo, vlastně ty, když jako říkáš HDP, tak ty do toho počítáš právě jako, nebo oni do toho respektive počítají to HDP té vojenské infrastruktury, kterou oni budujou. Jo? Takže vlastně všechno to, co oni vyrábí, jako co nepřidává té ekonomice vůbec nic, není to žádná investice, nemůžou z toho prostě žít, nic, jsou to čistě jako výrobní náklady na tady tenhle jako železobetonový kolos, prostě, který tam tlačí. A to když jako odstříhneš od toho, tak je to zhruba třetina, že, toho celkového HDP, což je prostě brutální suma. No, já jsem četl i vyšší odhady, jo? Jako 40%. Já z čeho vycházím, a to je asi možná důležité jako zmínit ten kontext. Jsou to teda čísla, možná to znáte, Stockholm International Peace Research Institute, je to SIPRI zkráceně. A ten jako dával čísla, které jsou jako čistě spojeny s tou válkou jako na Ukrajině, jaký ten jako war bill, jakože opravdu jako náklady na válku na Ukrajině. A je logické, že Ukrajinou jako to bude stát v úvozovkách mnohem víc, protože jí se týká jako vlastně celá ta válka, protože na jejím území, když to prostě to Rusko v tom tohle má jako v úvozovkách výhodu, ale je to jenom jako srovnání čísel. Absolutně ne. Když se podíváš na to, co od začátku té války ekonomicky ztratilo Rusko a co ztratila Ukrajina, tak Rusko utrpělo mnohem větší ztráty, nesrovnatelně větší ztráty. Že přišlo o veškeré exporty fosilních paliv do Evropy. Ale to předpokládám, že to tam stockholmský... Ne, to není. To vůbec není, o tom se nebavíme. Já mluvím o tom, jako, jak to říct. Prostě koupíš si lístek do divadla a to divadlo je o tom, že prostě jdeš do divadla, díváš se na nějakou show. Není to o tom, že já nevím, po cestě jedeš tramvají, nebo já nevím, prostě jdeš jasně, na ale tím pádem jsou to laboratorní podmínky, je to nesmysl. No, OK, ale teď já mluvím o tom, co oni dávají na válku prostě na Ukrajině. No, já říkám, že to je nesmysl, ty čísla. To je v pořádku. Ale jo, když to dáš do kontextu, tak je pravda, že nebo ne do kontextu, když tomu přidáš vlastně jako
to, co stojí třeba import, export, obecně obchod, sankce a podobně, tak ale to jsou úplně jiná čísla. A jsou tam třeba zničený závody a rafinerie? Ale to jsou... Taky nejsou. Ale to je všechno ten bill. To, co platí Rusko za tu válku na té Ukrajině. To je ten bill. Ne tady nějaký maličkej výseček, já nevím, co tam je, že tam mají tam zbraně nebo civilní infrastrukturu, nebo co to bylo, civilní infrastruktura. Tady jako se přikláním nezvykle Gonzovi. Taky to vidím podobně. Ono se potřebuje zamyslet, že nad tím, co se s tím Ruskem stane do budoucna. Tady vlastně každý den té války můžeš počítat týdny až měsíce za ten každý jednotlivý den, který vlastně oni prohlubujou tu ekonomickou recesi, do které už jako zaprvé spadly a ze které se budou právě od těch x let vlastně déle potom vyhrabávat. Desítky let, že tam vznikne zeď. Protože v podstatě, že i teďka už jako nemají kam dávat ropu, musí prodávat pod cenou víceméně do Indie a do Číny hlavně a jsou vlastně absolutně závislí na libovůli tady těchto dvou států. No. Nemůžou si nic sami vyrobit, protože ten přísný zákaz jako na dovážení nějakých jako vyšších technologií do Ruska, tak platí a i když se to snaží jako Rusko samozřejmě obcházet přes jako další státy, tak jim to je úplně k ničemu, protože prostě nejsou schopni vyrábět. Ve chvíli, kdyby se měli vyrobit nějaké bombardéry nebo letouny obecně, tak toho nejsou schopni. Bombardér jsou schopni, my jsme byli teďka s Honzou, výborný podcast aktuálně o Ukrajině, měl tady jako seanci a byl tam bývalý ministr obrany NATO například a další a zmiňovali právě to, že jsou vlastně Rusové schopni vyrobit jeden bombardér ročně. Jo? A má jich asi 30 až 40, 27 těch jako reálně, co jsou aktivních, dohromady 30 až 40 a vlastně, že kdybychom jim zničili tady tyhle bombardéry, tak Ukrajině ulevíme jako brutálním způsobem a oni nejsou schopni to nahradit. Jo? A to se baví jenom o bombardérech, ale oni nejsou schopni vyrobit vůbec nic. Jo? To je národ, který, když se zamýšlíš na jakoukoliv jako technologii vyššího a složitějšího než je traktor, tak tě nic nenapadne. Jo? Ale to nepotřebuješ, protože tam máš šikovný korejský ručičky za sebou. Oni to jenom prohlubují, jo? A prostě oni se z toho nevyhrabou. To je národ, který je jako ve zkáze. Absolutně jako v černé díře. Chci k těm číslům, kterým jsem zmiňoval, to, co říkáte vy, s tím naprosto souhlasím a vůbec jako neoponuju. Jo, prostě, no to je jedno, ale jako díky za to doplnění, pánové, pojďme dál. Co mě zajímá, vlastně, co se za ty 4 roky změnilo jako ve světě? Já bych tvoji otázku jenom, Lukáši, doplnil, protože já když jsem se třeba zamýšlel nad tím tématem, tak je dobré se v tom zamýšlet, co se změnilo a co se zároveň nezměnilo. To je lepší otázka, co se nezměnilo jako od roku 22. Tak co se nezměnilo? No právě. Já myslím, že se změnilo úplně všechno totiž. Už předtím tam byla etapa, která ten svět hodně změnila zásadním způsobem. To byl covid, že jo? Ta válka na Ukrajině na to volně navázala okamžitě. Když jsme se vyhrabali z covidu, tak začala válka na Ukrajině, že jo? A změnila úplně všechno ve finále za mě, ve svých důsledcích. Já bych jako se na tím zamýšlel trošičku jinak. Jo. To, co se nezměnilo, je rozhodně třeba jako ten ruský narrativ. Jo. Ten vlastně tlačí mnohem víc. Ruská odhodlanost, i když tam jako stovky tisíc lidí prostě zemřelo, tak jim je to úplně jedno a posílají tam dál a dál. Když se podíváš na záběry z ruských měst, tak je to šokující, protože tam v podstatě oni jedou propagandu v nezvyklé míře. Tam máš normálně celé jako čínžáky, máš jako obrovské reklamy náborové, přidejte se jako do armády, staňte se hrdiny, jako tady tihle jako chlapci na těch obrázcích a je to, jak jako když se člověk dívá prostě na tu druhou světovou, nějaké jako co se dělo tehdy, tak oni se to snaží jako prokopírovat ty vzorce chování vlastně do těch lidí teď, snaží se zbudit tu velkou vlasteneckou jako morálku v těch lidech, což se jim ale samozřejmě úplně nedaří, protože ti Rusové prostě nemůžou vědět, za co teďka válčí. Za druhé světové věděli úplně všichni do jednoho a byli odhodláni tam nechat jako svoje životy i celé svoje rodiny. Teďka to tak vůbec není. Jo, je jenom otázka času, než i těm Rusům jako se začnou ptát, jako what, jako proč. No. 2 rychlé věci, oni to nekopírovali, nebo s tím nějak nově nezačínají, s tou propagandou. Oni vytáhli staré plagáty. Oni jenom vytáhli staré plagáty po tatíčkovi Stalinovi, že jo. A jenom překreslili hlavu, nebo tam dali takovou tu South Parkovskou Putinovu. Jo, to je jeden moment a druhý moment je ten, že
většina Rusů tu válku stále podporuje. Jo, i přes to všechno, co se tam děje, tak pořád tu válku podporujou. To je jako A je zajímavý. To prostě nevíme, bohužel. Protože prostě ta obava odpovídat na jakékoliv otázky ještě k tomu cizích novinářů nebo sociologů je jasně jako ohraničená, protože tě prostě zavřou. Ale tam si takového neděje, to zkoumá ten stát, jo, skrz svý úřady. Podporu, že jo, tam nikdo jiný podle mě nemá možnost jako získávat data o tom, jak vypadá veřejné mínění než ruský stát, ne? No a co jsi řekl jiného, než já, že to my prostě nevíme. No my to víme, že jo, oni nám to říkají. Takže podpora je vynikající. Zároveň nevidíme, že by tam byly jako na ulicích nějaký davy lidí, jako jsou třeba znovu teďka v Iránu, nebo jako jsou celou dobou v Gruzii. I na těch expatských skupinách, a to víme, tak tam taky jako ta podpora Ukrajiny nebo odpor válce taky úplně nepřevládá. Jo? Ten Rus pořád za tím Ruskem a za báťuškou Putinem stojí. Já říkám, to jsou prostě dohady, můžeme se tady o tom dohadovat, já si tím prostě jistý nejsem. Je to tak, protože oni se brání. Oni znovu bojujou další velkou vlasteneckou válku. Jo? Celý svět chce zničit. Už 4 roky bojujou s NATOem na Ukrajině. Já netvrdím, jako, že ten dopad toho, co je ta propaganda schopná a že to tam prostě lejou už opravdu dlouhou dobu do těch lidí, že se tomu, jako, že tomu nějaká část nepodlehla, ale jaká, to prostě nejsem schopen vůbec říct. Ale ty si pořád představuješ, že tam je třeba nějaký výsek té reality, možná je jako malinký, který by ten stát neovládal. Jo? Oni vlastně ovládají celou tu realitu a do velké míry celý tvůj život, už x generaci. Tam není ten reálný svět, tak jako vnímáme tady, ta jejich realita vypadá úplně jinak, že jo? I během komunismu tady u nás, tak jako byla realita státu úplně všude, jak ty říkáš, ale přesto v každé rodině všichni věděli, jak to je. Ale miláčku, to je to samé. Víš, tady totiž nebyl tatíček Stalin, který by tady povraždil 20 milionů lidí, víš? On ve chvíli, kdy začne používat takovéhle nemravné slůvka, tak je v koncích jako argumentačně a snaží se rozhodit toho. Ne, to bylo, já se nechtěl být... Je to pater. Já jsem nechtěl být sprostý. Je to pater. Jak ty, jako myslíš toho Miláčka? Jasně. Jak náhodou mně se to líbí, Miláček je lepší, než kdyby mu to vždycky začne říkat v těchto situacích. Pozor. No ale je to tak, jako tomu je ta duše toho člověka úplně jiná, předtím carský Rusko. Tady se zase já postavím na stranu Honzy a i proto vlastně, že to jako říkají jako všichni, kdo tomu Rusku rozumí. Jo? Jako přesně tady tohle, co říká Honza, možná třeba jako jsou tam nějaké niance, jo, nebo bla, mají to vědecky víc podložené a podobně, ale prostě poslechni si Sašu Mitrofanova například, jako jo. Poslechni si Romancova, jako jo. Ti jako... Poslouchám každý týden. OK, tak v tom případě asi úplně jako nechápu Petru Procházkovou. OK, no, každopádně prostě jako to, co se oni snaží sdělit, je to, že prostě ten Rus za prvé má tady, jak to říct, jako ty projevy, jak my je vnímáme jako negativní, nebo ty podle mě jako si myslí, že kdyby on byl jako svobodný a měl opravdu jako svobodu se rozhodovat, že se rozhodne jinak. Ale tady tito lidé tvrdí, že ne. Že prostě ve většině případů by se skutečně rozhodli jako úplně stejně, i kdyby byli svobodní. No? A to je docela pěkný příklad, že jako velká část jako ruských expatů jako stojí za tím Putinem a nemusí se bát. A naopak dávají videa, přispívají k ruské propagandě, jak tady v té Evropě trpí, jak ta Evropa je dekadentní, pomáhají rozjíždět ty různý protimigrační nálady a tak dále, že jo. To je přesně tak, jako nevím zase prostě kolik, ale prostě máme na to data. Teďka nedávno, myslím, vyšel na tohle téma jeden dokument, jsem někde viděl, který právě zkoumal právě ruské občany, nebo možná to bylo ne dokument, ale reportáž ruské občany v České republice, nebo na Slovensku, tak, to bylo crossover. A prostě spoustu těch lidí jako bezhlavě prostě za Ruskem. Ale jako, že já tohle nespochybňuji. Já jediné, co říkám, oproti tomu vašemu, kde jsme v rozporu, tak vy tvrdíte, že to víte, já tvrdím, že to nevíme. To je celé, kde my se jako nepotkáváme. Dobře, pane Sokrates, no. Pánové, pojďme dál. Nechceš dát stanovisko zkrátka?
Já nemám data, ty dáváš stanoviska velice rád o čemkoliv. Tak musíš se k věcem postavit nějak, ne? Postavit chybějícím datum, ty vole. Pojďme, já bych se rád držel prostě toho, co se za ty roky změnilo, jako, nebo případně nezměnilo. Protože si myslím, že tohle je hodně důležité, jako kromě toho samého konfliktu. První věc, prostě Evropa. Evropa, řekněme, se vrátila v úvozovkách do válečné ekonomiky. V úvozovkách, je to přehnané, ale prostě světové, evropské zbrojovky jdou nahoru, vidíme to včetně prostě jedné české zbrojovky, která nedávno vstupovala na burzu v Amsterdamu, Rheinmetall a podobně. Prostě znovu se tam jako, není to válečná ekonomika opravdu jako, že by tam fakt do toho šlo prostě desítky procent, to ne, ale prostě otáčí se to kormidlo a Evropa začíná zbrojit. Na to, ať si o něm můžeme myslet, jestli funguje nebo nefunguje, to je prostě jedna věc, se rozšířilo. Jo? O stát, který byl 200 let v neutralitě, jako jo, mimochodem. Tak klíčovější bylo Finsko než Švédsko přeci jenom, za mě. No, tak jasně, ale prostě rozšířilo se na to, prostě po strašně dlouhé, po 20 letech, jak dlouho se rozšířilo na to. Může za to hlavně Sanna Marin, moje velká oblíbenkyně. Další rozměr, který tam je. Jenom nechaj ještě poslední komentář. A to je přesně jeden z těch argumentů, který Putin dával, když že ho napadl tu Ukrajinu, že chtěl zabránit rozšíření NATO. Šup. A je tam. Jsme zbroj. Přesně, a je tam přes 1,5 milionu nových vojáků. Jsou tam dvě, jako finská armáda, jedna z nejsilnějších v Evropě, že? Jednoznačně. Švédové mají své vlastní letadla. Jo, že good move, Vláďo. Jo, Polsko. Jo, a podobně. Z Polska se rázem stala zničení z evropská velmoc. Jako... Tak furt je to země, která má 40 milionů lidí, takže a je u Evropské unii, jasný, ale jako to bys musel být trošku nímat, aby oni nebyli v té Evropě jako na tom dobře. Jasně, ale jako je tam to předefinování v tom, že před 10 lety, když se, já nevím, prostě setkávali ti lídři evropští, tak kdo tam byl? Byl tam možná Macron, byla tam Merkel, byl tam možná někdo z Británie, některý prostě z těch před 10 lety, nevím, kde byl Brexit. Nebyla prostě, tam než? A tak byla chvilku. No to je jedno, prostě plus minus, prostě jako 10 let, tak prostě to Polsko jako nebylo tam, kde je teď. A teď prostě má minimálně jako mezinárodní prestiž. Tak hello, jako uběhlo 10 let? Jo. Jestli jsi byl ve Varšavě před 10 lety a jestli jsi tam teďka, tak je to úplně jiný město, že jo? To je já jsem jako nebyl ještě nikdy. Dobrý, no, tak je to na rozdíl od Prahy, která je krásnější samozřejmě, tak Varšava je dneska moderní jako superměsto a to symbolizuje ten obrovský progres, který to Polsko udělalo. Za mě, jako zase Evropa, kde jsme se změnili, nebo co se změnilo, je to, že prostě procházíme jakýmsi, jak bych to řekl, vystřízlivěním z několika iluzí. Za prvé, jako blahobyt je nekonečný, bude růst nekonečně, všechno je levné, včetně energií. Kdo z toho vystřízlivěl? No my jako Evropa. Jo, půjdeme se zeptat tady vedle sousedky? Jo, to je pravda, nebo... to ne. Nebo respektive ne vystřízlivěl, ale uvědomili jsme si, že to není nekonečné zkrátka ten růst. Ale jako máš pravdu, že mezi těmi normálními lidmi prostě tam to dlouho potrvá, jako jo. No, ale tak mezi těmi nenormálními existuje i nerůst, čo? To už víme nějakou. A co jsem to ještě chtěl říct, jo? Takže prostě konec prostě v levnosti, řekněme, že si opravdu můžeš za pár peněz jako pořídit všechno. A pak druhá věc, a to jako stále můžeš vlastně teoreticky, no právě stále je to jako velmi příznivé, ale a ještě chci doříct jednu věc, že je tam jakési vystřízlivění z toho, že už nikdy nebude válka. A to si myslím, že byla taky jedna z takových jako velkých iluzí, že prostě v Evropě nebo prostě v tom západním světě už přece se nepotřebuje válčit. No. Já si myslím, že absolutně většina lidí si stále nedokáže představit, že by se válčilo v jejich zemích. No, já s tím nesouhlasím. Většina zemí v Evropě, nejenom na západ od nás, se dovedou představit velice dobře a naopak se připravují nebo posilují svoji bezpečnost a připravují to obyvatelstvo jezdávacíma kampaněma na to, že se něco takového může stát.
Jo, to, že tady žiješ v Delulu stejně jako Babiš a tahleta vláda, která naopak oslabuje obranný rozpočet a ruší dezinformační, že jo, nebo ty orgány, které sledovaly dezinformace, tak to je jako jedna věc. Ale ta realita, že se celá Evropa, kromě nás v podstatě, a Slováků a Maďarů, Maďaři teďka jo, ale na jinou válku, připravujeme na válku, to je realita, že jo. Že viděli jste ty Orbánovy spoty. To neotvírej, to je téma samo o sobě, ale jako bude to šílenost tam ještě v Maďarsku, jako to bude fakt jako divočina, jako podle mě on tím normálně v Maďarsku bude argumentovat k tomu, aby nebyly volby, jako. Jo, takže to je průser v Maďarsku tady tohle, no. No jo, ale máš pravdu, no. No ne, jako to musíš rozdělit, já jsem hovořil jako o občanech jednotlivých států, ty hovoříš o politických reprezentaci. Ne, já hovořím o vzdělávacích akcích, které směřují za ty lidi, o vydávání brožurek přímo pro lidi, co mají dělat v okamžiku konfliktu. To dělají všichni, vole. Kromě nás. Michale, jestli jako ta změna... O tom si něco přečti. Kde je ta změna, tak před 10 lety si podle mě jako 100% obyvatel Evropy jako ani v těch nejdivočejších můrách nočních nepředstavilo, že by byli ve válce. A když, tak by to bylo něco na Balkáně, tam nevýznamně. A dneska si tohle třeba jako neumí představit polovina. Nebo prostě, já nevím, prostě jaké množství lidí, jo. Ale prostě není to taková ta diskotéka, taková ta party prostě. Yeah. Party míru, blahobytu a podobně. Prostě jako tohle už není. Jako tohle už není. A to si podle mě uvědomuje i ten, kdo si to nechce uvědomovat. Tak si to, ale podle mě si jako nalhává do kapsy. Nevím, z čeho jako to vycházíš vůbec. Je prostě, to můj dojem, no. Přesně tak, nesouhlasím s tím. Co máme, jako já za číslo, tak je to jako z prosincového průzkumu, myslím, že to bylo CVVM, kdy se ptali na podporu Ukrajiny, tak 43% občanů České republiky s tím souhlasí. A to je jinými slovy, to je jinými slovy to, jestli když by si dokázali a když by usínali s vědomím toho, že tady může být zítra válka, tak si myslím, že by to číslo bylo pouze 43%. Jo. Já si to nemyslím. Ty předpokládáš, že oni si uvědomujou, že když to jsou skončí... Jako mícháš úplně nesmysly. Jo, i kdybychom na to přistoupili, tak ty předpokládáš, že ti lidi si uvědomujou, co by se mohlo stát, kdyby to Rusko na té Ukrajině vyhrálo. Co oni si vůbec neuvědomujou. Jo. Ale tím pádem, jak si můžou uvědomovat, jako, že nám hrozí válka. Jako, co se popíráte? Nepopírám vůbec nic. Tady v České republice už jsem o tom mluvil, že je to v tomto smyslu hobbytí, kde my chceme mír, ale to nemění nic na tom, že zbytek Evropy až na nějaké výjimky se na to připravuje velice, velice aktivně. Jako. A ty zase politická reprezentace, ano, ti tvoří ty tvoje letáčky a vzdělávací kampaně. A jako já nevím, mě neposlouchá. No a ti lidi myslíš, že odezvírej mi zertu, prostě. Těm lidem přijde ten leták a oni řeknou, tak to je zase nějaká vzpomenutí. No samozřejmě. A letí to do koše. No samozřejmě. No tak zase jo, asi máme každý trošičku jiný očekávání od těch lidí. Já nevím, kde bych to měl sledovat. Jako myslíte si, že lidé si tvoří zásoby, že mají prostě víc doma jako konzerv, že nelétají prostě na ty dovolené, které létaly, protože se obávají, že už se nebudou muset vrátit. Nebo jako v čem to chcete měřit? To jsou zase vaše dojmologie. A nemáte na to vůbec žádné data. To nejsou žádný. Když já vytáhnu nějaké data, aspoň tak vy říkáte, že... Michale, ty argumentuješ prostě daty, které měřily úplně něco jiného. Jako. No, protože lepší nemám teďka v hlavě. Ale vy nemáte vůbec nic, ani snahu o to. Jako. Vidíš, a to je zase tvůj klasický problém. Ty o něčem nevíš a proto to neexistuje, rozumíš? A protože ty data neznáš a my ti je teďka tady nevysolíme z paty, tak to prostě neexistuje, protože je to nějaká blbost, kterou jsme si vymysleli. Michale, nebuď tak konspirativní. Jo? To, že si nepamatuju nějaký konkrétní výzkum, ale sleduju tu situaci delší dobu, že jo, samozřejmě, jak ty ostatní státy reagují, tohle je součást toho, tak jako neznamená, že ten vývoj tímhletím směrem nesměřuje. Dobrý, točíme se v kruhu, můžeme se kouknout do příště na nějaké data. Další téma, klidně prostě pojďme dohledat data. Já mám ještě další věc, co se změnilo a co se nezměnilo. Válka technologicky, jak se změnila, když se podíváme na začátek války na Ukrajině a na to, jak probíhá teď, tak to je úplně jiný druh válčení. Že jo. Drony, ze začátku se tam používalo třeba i jako letectvo, dělostřelectvo a podobně, teď ta válka probíhá úplně jinak. Takže to taky je prostě zásadní věc, která prostě se jako změnila za ty 4 roky. Ono se jako, že to má zase dopady.
Ve chvíli, kdy bylo teďka společné cvičení, že jo, alianční, tak Ukrajinci nám natrhli prdel, když to řeknu jako zbytku NATO. Právě v tom, že dokázali využívat ty moderní způsoby boje v čele s využíváním dronů. To je něco, co právě my se od nich musíme učit. Jo? A po válce prostě opravdu jim budeme platit velké sumy peněz, aby k nám přijeli a naučili nás to, aby jsme dostali nějakou jako reálnou bojovou sílu. Jenom rychle doplnění, to už se děje, ale ne u naší armády. No a se to určitě neděje. Teďka byl zrovna Řehka, který říkal, že poslední alianční jako šetření, které u nás proběhlo v české armádě, mám tím na mysli, tak zjistilo, že je 6 až 10 let pozadu v rámci jako kapacity s poskytování vůči aliančním silám. Takže je dost trapné. Je to dost nejenom trapné, ale jako že na Ukrajině za ty 4 roky. A v reakci na to tak miliardu let prostě za Ukrajinu. V reakci na to jako Babiško snižuje rozpočet, že jo, armádě, takže to je... Jo, ale Babiš si to rozmyslí. Jo, bude mít telefonát od Donalda a navíc ono se hovoří o tom, že pak, když jako s tím něco neuděláme, tak se budeme objevovat v Donaldových proslovech. Jo, že nás bude vypichovat jako toho černého pasažéra. A zároveň, že jo, Rutte a jeho okolí taky budou samozřejmě tlačit na Babiše a vládu, aby splnila. Dneska dole vypadá, že splníme ani ty 2%, protože tam počítáme nějakou opravdu D1 nebo něčeho. Jo. Tomu. Dostali jsme se na stránky Politika opět. Tam jsme docela často teďka od té doby, co byl zvolený Babiš. Ten titulek zněl New NATO villain Czechia. Jo. Takže zase ukázka té cimírský populistický politiky, kdy jako dává Babiš a ta vláda buď hlavu do písku, anebo je spojená přímo s kolaboranty, kteří spolupracují s Ruskem. No, OK. Pánové, jak vlastně to vnímáte vy, jako celý ten posun, celý ten vývoj a vlastně jaké máme jako vyhlídky? Posun je pozitivní, když bych to bral jako opravdu do toho startu, jsem to zmiňoval, začátek vypadal tragicky, teďka to vypadá jako, že ta situace je vyklidněná. My tady můžeme být relativně v pohodě, dokud to Ukrajinci drží, prostě platí za to svojí krví. My prostě nemáme ani tolik jako, jak to říct, prostě lidskosti v sobě, abychom se k ním chovali jako k lidem, když už je někde potkáme jako v obchodech nebo na ulicích. A naše prostě reprezentace o nich hovoří jako o těch, co nám berou práci, co snižují prostě odměnu tvrdě pracujícím Čechům a tak dále. Je to hanba, co se děje v naší vládě. Vůbec si prostě nevážíme toho, co oni pro nás jako dělají. A myslím si, že je dobře, že minimálně jako bývalá vláda se dostala jako na čelo vlastně té pomoci Ukrajině. Byla vlastně v první společně s Polskem delegace, která jela do Kyjeva na začátku války. Ukázal tím Petr Fiala jako nejenom jako osobní odvahu, ale i jako odvahu Česka a České republiky. Byli jsme ti, co založili nuliční iniciativu. A to mezinárodní renomé jako ta Česká republika si zvýšila jako brutálním tempem. Můžeme se jenom modlit k tomu, aby to Babiš a spol jako nezametli úplně všechno a aby jsme zase neklesli na dno společně s jeho velkýma kámošema. Poslouchal jsi pana Macinku? No, tak ten je jednou taká. Jasný. A já to nevidím tak černě s tou českou společností, no respektive s tím vnímáním České republiky z toho zahraničí jako Michal zatím v tohle chvíli. Neboť pořád je tady prezident Pavel, kterému dneska nebo včera že bylo setkání prezidenta Pavla s těmi lidmi, kteří přispívají na Ukrajinu a nějakým způsobem jí pomáhají, bylo to na Pražském hradě a prezident Pavel k tomu dával příspěvek na Xko, tam to repoustoval s díkovnými slovy Zelenský, a to je jenom ukázka, čili je tady velice pozitivní role pořád prezidenta Pavla na jedné straně a na druhé straně je tady velice pozitivní role přímo těch aktivit, které tu Ukrajinu podporují a vychází z občanské společnosti, což taky má samozřejmě velký ohlas a má to velký jméno. Jo, dárek pro Putina, jestli se nepletu, dneska jako přes ta pomoc má jako stovky milionů korun, možná přes miliardu. Už tam bylo celkem vyzbíráno. Teďka, když vypadly když bylo potřeba doplnit generátory, tak zase, myslím, že se 100 milionů pozbíral na ty generátory a byla to občanská společnost skrz dárek pro Putina. Jo, a to jsou taky věci, které všechny to zahraničí vnímá.
a se vnímá i ty demonstrace, které se objevují na podporu Ukrajiny, taky obletilo stránky. To znamená, naštěstí ten bizár a ten hnus, co předvádí ta současná vláda, jako, myslím si, že nepřebíjí ten pořád ještě pozitivní dojem, který Češi v zahraničí dělají. No, protože to je jako spíš zaměřeno pořád jako do vnitra toho státu, že jo. Ale jako nějaké náznaky i mezinárodní prostě bohužel jsou a uvidíme, kam až se to posune. Jo, ale občanská společnost v Česku je prostě skvělá v tomhle. Ty iniciativy jsou jako nevídané. To jako se můžeme chlubit jako opravdu na celém světě tím. To je něco, co fakt jen tak žádný nějaký národ nemá. No, to je prostě boží. Ale to je skoro Michale jako tečka. Ale ta únava jako z války v české společnosti, jako tam jde cítit, já nechápu jako to slovní spojení, jako únava. Jako v země, kde, nebaví, no jasně, jako ale tak... Stejně jako byl fialový hnus, ty jsi v zemi, ale kde fialová bída, tak je únava. Ty jsi v zemi, kde není ta válka, jak může být unavený prostě z neexistenci války, prostě jako u tebe doma, že jo? Ne, prostě to je to samý. Bizár, jo? To je zase důsledek ruské hybridní války. Tečka. Jo, máš pravdu, tečka, jo. Ne, tak ono bohužel, že jo, prostě jako tady to spojení třeba únava z války, nebo nevím, prostě jako takových těch pojmů, které se s tím jako pojí, je samozřejmě několik. A hlavně prostě ty lidi už to jako, jak to říct, nebaví, jo, protože ono vlastně, podle mě jako, lidi si uvědomují, že se jich to vlastně nějak dotýká, prostě vidí to kolem sebe, prostě jsou tady, nebo byli tady uprchlíci, cítí to na peněženkách, prostě jako nevyhneš se tomu zkrátka, jo, prostě ta válka, která jako bohu díky pro většinu Čechů, tak asi je někde jinde, ale prostě pociťují to. A to ohrožení, myslím, že se možná k tomu i pojí nějaký existenciální, jak bych to nazval, no, špatná nálada existenciální, nebo že prostě se cítí se ohrožení, jo, tak už trvá prostě 4 roky pro ty lidi a jako proto je tam ta únava z toho, že už by byli rádi, aby to nebylo, jako zkrátka. To jo, ale pak mám jako neskutečnou obavu o lidskost tady těchto lidí. Jako ve chvíli, kdy my jsme byli že, na tom představení toho podcastu Aktuálně Ukrajině a tam byly Amazonky, které, jako to je název prostě pro takovou pěveckou skupinu uprchlic ukrajinských, které tam měly jako performance a v ukrajinštině na konci prostě zaspívali ukrajinskou hymnu a za nimi tam běžely že, ty obrázky těch padlých vojáků, jo. Jako to s tebou prostě musí zamávat jako způsobem, který jako je nevídaný. Ti běhá mráz po zádech a prostě opravdu se vlastně stydíš, že tam jenom sedíš a užíváš si nějakou hudbu ještě k tomu, jo? Že to je prostě taková bizarní situace, když tam před tebou stojí a vystupují holky, které prostě můžou mít jako celou rodinu vyvražděnou. Je to fakt něco neuchopitelného a já nechápu lidi, co na tohle dokážou podívat a nehnout brvou a nebo jim ještě říct, ale táhněte domů. Co to je? Ano, sdílím tvoje jako rozhořčení. No, tak tohle samozřejmě jde za lidma, kteří bohužel nám v současné době vládnou, nebo prostě za lidma, kteří mají ten vliv, ten veřejný prostor a prostě nevyužijí ho jako prostě dobře. No. A v neposlední řadě samozřejmě, nebo možná i jako především, prostě je to ta ruská vlivová operace. Prostě to no jako, tak samozřejmě. Jeden jediný příklad za všechny, je to jeden z nejúspěšnějších sociálních influencerů, myslím si celosvětově, Jindra Reichl a jeho lajky a komentáře pod příspěvkama, jo? Jako Beyoncé jako zdrtil totálně už dávno, dneska už je úplně jinde, v jiných číslech. Jo? Takže ten hraje svou vlastní ligu a ovlivňuje nás. Tam jenom jako pro posluchače, aby chápali, co Honza vlastně tím chtěl říct, tak když se podíváte na jakýkoliv jeho like, tak on má prostě desítky tisíc lajků, příspěvek, tak pod tím má prostě v 10 000, někdy třeba jsou to jenom jako jednotky tisíc. A někdy jsou to i 100 000. 100 000 nevím, ale prostě fakt jako v desítkách tisíc to tam opravdu má. A to nemá nikdo, to nemá prostě ani Leoš Mareš prostě pod svým. No Leoš Mareš to určitě nemá. No. Takže prostě už jenom jako tohle jako napovídá, že asi tam bude nějaká líheň trou nebo něco podobného, jo, za ním. Takže, no. Pánové, pak, když nic nemáte,
navrhuji skončit vlastně pozitivně tou nótou, kterou tady otevřel Michal, a to je to, že vlastně ta občanská společnost, která je u nás, prostě je super. Když pomůžem, to je prostě skvělá věc, jsou sbírky, dárek pro Putina, člověk v tísni, prostě nebo přímo prostě na jako ministerstvo obrany, no, velvyslanectví ukrajinské, takhle má jako otevřené účty, jako prostě každá koruna dobrá. Já nakonec ještě kulturní okénko, myslím, že zrovna dnes byla premiéra dokumentárního filmu Čaroděj z Kremlu, který popisuje jako dráhu Vladimíra Putina od jeho prvopočátku až do posud. Sám se na to těším, že se na to kouknu. Tak je to na motivy nějaké knihy. Vlastně na motivy knihy. Kouzelník z Kremlu, zase ne čaroděj, ale kouzelník, že se tam přehodili ty slova. Jenom taky kulturní okénko doplním, existuje kniha starší, jmenuje se Muž bez tváře, je právě o vzestupu Vladimira Putina, ale končí teda před první válkou na Ukrajině nebo před tím vykopnutím v roce 2014 a mapuje vlastně tu jeho cestu k tomuto bodu, jo? Takže a tu doporučuji, je vysoce ceněná, ještě jednou Muž bez tváře. Tak jo, díky za to. Pánové, díky za dnešní setkání. Od mikrofonu se s váma loučí Michal. Čaute. Honza. Slava. Slava Ukrajině. A já, Lukáš Stedl. Nasledanou.